Krásné dobré ráno ze Závišic. Hned máme nervy. Kde máme košařku? Nevíme, kde máme košařku, běžíme asi za 5 týmů. Ne, Janča je tady. Hurá. Dobré. Tak stresovali. My stresujeme, kde seš? Bez mě. Přesně, stresujeme, kde seš. Takže jdem se obléct a za chvíli běžíme. A dneska nás čekají 3 závody, takže... To bude žužová bužo. Ne, tak ne. Hlásím se teda bezprostředně po útoku. Poprvé ulitý start, myslím si, že ještě. Ale já jsem taky, úplně jsem přemýšlela, jo, nevyběhni, tak a pak jako oni pískali, takže já jsem byla celkem jako, když říkala, jo, mám zastavit, nemám zastavit, ale už řvali jako, že zastav, protože já jsem říkala, že když je ulitý, tak se po druhé právě, že ta pistolka jako udělá puch, no. Výsadný čas 17.11 a 17.89. Holky z tisku úplně nádherně zaběhly, ty měly 16.3 a výsadný 16.70, takže úplně úžasné, nádherné. A nemají tady kafe, mají tady jenom pivo a štamprle, ale mají tady bira, myslím třeba ruka, já jsem úplně nervózní. Mám tady babičku, měnou tačku, jsem ráda, že přišli podpořit, taťka točila i záběry ze základy, takže vlastně vidíte záběry, no, už to asi vidíte záběry ze základy. No a nás vidíte tam v Ale nejde nic slyšet, takže vidíme se přes kopci. Jo, ještě jsem chtěla říct, že jsem na bečkách cvakala. Jakože fakt a jako, pak jsem to jako zabrala, ale tak uvidíme. Startováno, děvčata ze Strašovic právě odbíhali ze základny. Spojky si sedly, voda už jde do mašiny. Jsme už na třetích závodech, ještě jsme ze Závišic jeli do Pustkovce na Moravskoslezskou ligu, je to vlastně statutární obvod města Ostravy. A tam jsme si jeli zaběhnout, byli jsme ještě na cestě a holky volali, že už běžíme za 10 týmů, tak naštěstí všechno se stihlo nachystat. Holky běžely ještě za Petrvaldík a potom za 2 týmy jsme běželi my. Čas výsledný byl 17.2 levý a pravý 17.8, takže vlastně holky říkali druhá 17 za den. No a teď jsme ve Velkých Albrechticích a minulý rok to byly tady můj první závodní den s holkama a toto byly druhé závody. Úplně první byl o pohár hory Prašivé, teď nevím, jestli to bylo, nevím, no.
A tady jsme právě byli jako na druhých závodech a byli jsme první. No tak doufám, že dneska nám to klapne a obhájíme první místo, že by bylo krásné. Jinak v závěšících máme třetí místo a ještě tady mám dokonce za první místo ženy protisek jsem vzala, ale holky v Pustkovce nebyly. A ještě tady mám za třetí místo mužů, je Třkovice u Opavy. Tak přemýšlím, že jako jim dám asi jenom ty poháry a obsah té obálky si nechám osm. Ne, to bych nevěděla. Takže jsem odcházela se třema pohárama ze závěšic, tak holky říkali, máme tři poháry. Vzala jsem jim to, ale nejsou bohužel tady ani v Pustkovci, jsem je neviděla, tak se někdy příště. Jak dobře se chystat. A doufám, že tady bude mít nějaké dobré pití a jídlo, protože jsem neměla ještě oběd, ale říkala jsem si, že před závody ještě nedomluvila. Sedím si na tom. Mamka, dobré. Takže mám hlad. Krásné nedělní, zatím teda upršené ráno, takže já beru pláštěnku, vyrážím na soutěž, dneska jedeme do Valšovic, je to velká cena Přerova, 10.15 máme sraz, klasika, ono to 13 minut, to si myslím ale, že stihnu, a včera teda ve Velkých Albrechticích nám to klaplo, obhájili jsme první místo, sice s horším časem, takže jsme traťový rekord teda nepokořili, ale vyšlo nám to, jsme moc rádi. A jelikož tam bylo malinko týmu, tak se jelo ještě druhé kolo, takže jsme ještě jeli jednou, ale to Jana na stroji ta to tam naprala, takže výsledný čas pod 30 vteřin. Vidíme se ve Valševicích na velké ceně a já jdu teda s pláštěnkou. A mám zelené stíny na... A tam to klapne prostě. Jako já bych řekla, že pláštěnka ideální. Vlasy v suchu, taška v suchu a i já jsem celkem v suchu, takže jako zatím to zvládám, tak vyrážíme. Závodní víkend je teda aktuálně už u konce, protože jsem před 4 hodinama tady šla a ještě pršelo, tak je teď nádherně svítí sluníčko. No a jinak ve Valševicích, tak putovní stříbrná porodnice je naše, takže bereme body, první místo a vypadá to, že teda vedeme průběžné pořadí ve velké ceně, takže jsem moc ráda. Příští víkend bohužel na závody nejedu, jelikož jedu na dovolenou, takže v Miloticích a Hustopečích budou mít holky náhradu za Bčka nebo možná poběží Marťa. Takže tak. Nestihla jsem bohužel nic natočit, ale určitě vám dám video, jaký byl útok. A dívala jsem se ještě na borce z Hranic 35+, tak jsem je točila a potkala jsem tam Staňu, Župyho jsem tam potkala, takže jsem spíš tak na závodech kecala. Takže určitě Valšovice doporučuji, krásné to tam mají, jídlo tam mají, hranolky, stejka. No a já teďka se jdu najíst, protože jsem měla nervy, tak mi bylo dobře. Tak já teďka už jdu domů a jsem ráda, že závodní víkend je u konce. Mějte se zatím krásně.